Ahoj, moji milí kytaristé. Písnička Frankie Louhan je velmi lehká a zvládnou ji úplní začátečníci, neb si tam vystačíme s akordy A, D, E. To je super zpráva. Trochu horší zpráva pro vás je, že tuhle písničku jsem už natočila jenom pro ty, kteří jdou na mé stránky a tam si zaplatí členství. A tímto vám, co jste to udělali nebo chcete udělat, moc děkuji za podporu a budu se fakt snažit pro vás natáčet co nejvíc. Ti z vás, co si nechcete takovou věc zaplatit, uznávám, peníze jsou pořád peníze, tak aspoň kousek. Měl kapsu prázdnou Frankie Louhan, po státech toulal se jen sám, a že byl bez a zase jede dál. A každej, kdo s ním chvilku byl, tak dlouho se pak smál. Takže asi tak. Těším se na vás. Ahoj.